to, že premiér Fiala je nejprolhanější politik v historii naší země, už víte. Teď přišel s novou lží a to, že my jsme údajně měli způsobit inflaci v lednu 2022 ve výši 10%. A já vám vysvětlím, proč pan premiér lže. Za nás v prosinci 2021 byla inflace 5,4% a průměr Evropské unie byl 5,3%. Proč byla tak nízká? Protože jsme snížili DPH na elektřinu, plyn, energie z 21% na nulu a v listopadu a v prosinci 2021 byla de facto negativní inflace. V říjnu 2023 má Česká republika 9,5% inflaci, druhá nejhorší, a průměr EU je 3,6, téměř třikrát méně. A proč premiér lže o lednu 2022? No protože od ledna 2022 tahle vláda rozhodla, že DPH na elektřinu bude znovu 21% a ne ta nula, kterou my jsme měli. Oni proti inflaci nebojovali, my jsme bojovali a navíc teď zase lžou a manipulují. Inflace, totiž drahota, vy všichni, co platíte vysoké ceny, této vládě a sociální vládě vyhovuje. Nevěřte premiérovi ani pozdrav.